Tak, čau troti, tady Mamik, vítám vás u nového videa a v tomto videu si dnes povíme něco o zlaté krávě. Ne, teď nemáte deja vu, tohle je takin čínský. Jehož evropský chov založila naše česká liberecká zoo. Tak jdeme na to. Tak, jak jsem říkal v minulém videu, samec nosorožce indického byl deportován do Číny a vyměněn za takiny čínské, za samce Adama a samici Evu. Tak, byli přivezeni do zoo do Liberce, byli umístěni do výběhu naproti výběhu žiraf a od roku 2004, kdy se narodil sameček Golda, neboli pokračovatel chovu, tak bylo odchováno 48 mláďat. Liberec vede plemenou knihu a deportovala tato zvířata do slovenských Bojnic, českého Chomutova, polské Vroclavy, německých zoo Berlín a Drážďany, nebo třeba do Ameriky, do zoo v San Diego. A tak rozšířila populaci na americkém kontinentu. Prostě udělala pro tato zvířátka hodně. A novým chovatelem se od roku 2021 stává zoo v Plzni, kdy byla ze zoo z Liberce dovezena samice Batory a ze zoo z Vroclavy dovezen samec John Woo, který se narodil v zoo v Liberci a úlohu po něm převzal jeho brácha. Chomutov chová dva samce, Liberec chová chovné stádo, Bojnice chovají také chovné stádo, jejíž nedávno stěhovala kvůli stavbě nového pavilonu slonů. Chomutov chová dva samce a Plzeň chová chovný pár. U ostatních zoo nevím, jak to je, ale všechny určitě chovají chovné skupiny. V Drážďanech jsem tato zvířátka viděl asi z největší blízkosti, co se týče. V Liberci zas tak moc ne. V Chomutově jsem viděl jednoho samce, který mě málem zabil, upřímně, tím jeho pohledem. To bylo něco strašného. Chudák. A v Bojnicích jsem ještě neviděl, protože v Bojnicích jsem ještě nebyl a chci se tam podívat. Tak já doufám, že se vám toto special video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, zažněte si zvoneček, followujte mě na sociální sítě a čus!